Vrch se na mě a normálka mě přeříz. No to je Brutus. Nebo? Co na to píček? Brutus, matko představená. Brutus. Mojí mamáčka, vole. 5. Z čeho zas? Protože jsem odmítnul žalovat. A co ten tvůj Tonda? Já nevím, jsem mu na něj ještě nešahala. Amnestie nese snídaní. Ale my se přece známe, pane řediteli. Co to tam hoří za zámek, jak Windsor? To je Temelín, milady. Co je? Někdo umřel? Jak můžete nechat psa řídit automobil, člověče? Na to, abych umřela, nemusím volat doktora. Jdete na to anonymní vyšetření na AI. Tak si počkejte, my zavoláme. Vyděšte se. Co víte o slovenském národním povstání? Vidíte tamhle to slunce? Kej, dámhle to. Co ve škole? Sexuální výchova. Něco k jídlu. Tady se klastá, nechci se měl doma. Má rajskovat včera. Já jsem dnes v noci souložil. Opravdu, lorde? Záleží jenom na nich, kolik na to mají. Já bych chtěl radši bojovat na straně Rusů. Tam za tím oknem vidím nahatýho chlapa s nahatou ženskou. Můj poklad. Paní Sáro, vítejte. Pozitura 1. Jedna běhna, druhá lesba. Pane bože, kde se nikdy neožením. 100 jel, jezdí imrvére ožralej. Napiš si to. Au! Že ty jsi měla taky rum. Já taky. Kdyby něco, tak mohu střelit. Dovolte, abych vás uvítal do našeho nového, veselého domu. Abys nevoslech. Děvčátko, za kolik? Za 5 minut 9, dědo. Ha! Budliky, budliky. Hezky. Já jsem se na tebe tak těšila. Ty vole, ta je. Tomu nerozumíš. Máme vás operovat, nebo si můžete sám?